To je dobře, že to jde. A nic to nejde, to nenahrává, ty vole. Dej to tam klid. Je to tam. Kam? Ale můj zadní východ zůstane Ale východem. dneska to bude za 5 let. Nikoli vchodem. Ale východem. Nejsem teplej. Já se studuji jak polární zářez. Je ještě studenější, co se týče chlapů. To proč to nefunguje, to video, to nahrávání do piče? Jsem to tady vyčistil už vnitřnosti všechny. Udělal jsem to, co děláš? Udělal jsem tady už všechny kontroly. I antivirem jsem to projel, vole, furt to nejde nahrávat, ty vole. To není pravda, ty vole. To je dobrý. Co jste s tím dělali, vy čuráci? Tady. Stavujete furt nějaký viry, vole, a kraviny. Já rád stavuju viry. Antiviry. Jo, já ti dám viry. Vir je proto, aby za to, do piče, ani mu to nemluví. Vir je proto, aby zachytal Vždycky je nejlepší to první, když nahraješ. Co je první? Ne to, vole. Co ty koktáš, Ale kýlichu, vole. Co meleš, vole?